Pojď, Dave. Pojď, čekaj. To je ono, Výborně, jasný. Dobře, dobře. Pozici, pozici. Jo? Máte, uklidí to. Uklidí to. Nevadí, klid. A vylezáme ven. Tak, na to. Máte, uklidu, uklidu, uklidu. Uklidu, uklidu, uklidu. Máte, uklidu, nevycilovej. Uklidu, uklidu. Nechej, Davide, nepřelezeš. Nepřelezeš, vylez se, jdeš vylez. A nechci, pozici. To je to.